Den, vítám vás u velikonočního speciálu Vlaky v Leatonu. Nebudu nic okecávat, jsem tady zase s Blue Pepsi, takže mu musím poděkovat, že to se mnou natočí. A jdeme na to! Takže mu napíšeme, že točíme. Tak, bum. Lidi, jak jste si užili Velikonoce, napište, když tak do komentářů. To je krásný. Tak na ní se těšila konečně na světě. Ty nevíš ani, jak má malinký prstík, ona je má zapomeň. Já jsem její prstíky už viděl a ouško je to malý. Jsem holčička, pohorovný, narodila jsem se 15. dubna, 10 hodin a 17 minut, vážila jsem 4170 gramů. A už se babičky naše. Malinká, ale těžká. A nežídáš banán. Na banán ještě No, už na mě jde první. Ale bez banánu. No a koukej, co jsi koupil? Naší cerušce. Je hezký. Já nevím, jak ti říkat, zatím tak ti říkám ceruško. Ceruško, tady máš to, hlavičku. Hlavičku musíš mít podepřenou, hlavičku. Tak silnou ručku. To se šlapu. To ještě uvidíš hodně krát. Máme tu tátu. Stáně chodí pozor na stání. Stáně musí dojít do svých oblíbených postel. Už jde. Tak lidi, tohle by náš první vlog. Tak může jet, mu to napíšu, jeď. Řekli různý, co s ní dělat, jak se to prostě všechno ovládá. Projedeme si mapu. A jo, to je asi všechno na začátku videa. My se nacházíme v ST James Park. Doufám, že tady nebudeš projíždět, kamarádičku. To je 32 lidi. Tohle je přesně pro ty líní lidi, jako jsem já, prostě všechno nastrouhaný, nařezaný, to
případě vaříme, no. Konečně nějaká věc, kterou poznám na první